Tak ahoj, já vás zdravím dalšího dílu této série, kde hrajeme různé hry, abyste viděli, co vás čeká, co vás nemine. Dneska budeme hrát hru Filament, já se omlouvám, já to sem tam budu takhle nějak kontrolovat, protože včera jsem to upustil a nějak to narávání se mi furt vypínalo, nevím proč, u té hry. Tak, je to stažený na Epic Games, je tam teď zase zdarma dvě hry, tohle je jedna z nich, a ta druhá byla včera, myslím. Takže normálně to stojí 320 korun a teď dneska, když to dám na internet, tak to asi 6 dní, no týden, dejme tomu. Takže kdo chce, tak to může samozřejmě stáhnout. Je to zdarma, takže a i když se vám to nebude líbit, tak to prostě stáhněte. Máte to zdarma, není problém. Tak, dáme rovnou play game. Vůbec nevím, o co jde. Ani mi to nic fakt neříká, jako. Co by to snad mohlo být? Vessel. No crew detected. Caution advised. Minimum distance of 200 nautical miles recommended. Rerouting trajectory. Approaching vessel. Docking request pending. Override acknowledged. Please click all the images containing an asteroid. Docking procedure initialized. Takže vy a zde ovládám. To mě překvapilo, to jsem nečekal, že to bude takhle vypadat. Tak. Interaku dvojičkem, tak. Co to je? Jo, tady je to lepší sprint, space bar, focus level. A jo, restart a to byla ten. Vrátím se na loď. Dobře. A co to? Že bych to takhle. Jo, akorát z druhé strany, abych se tam dostal. Ha, vidíte to, jsem chytrý. Ježmarja, to je co? Jo, ale to s tím. Jo, takhle. Jo, takhle. Jo, akorát já jsem teď tady, dobře, tak ještě trošku změníme, takhle. Mustard stains on their dungarees,
says you might be my only sáček. 495G. This is the first time anything on this damn console has come. Whatever you did to those anchors on your way in, it seemed to help. I'm taking a look at that one over by the wall. Please. Co? Asi ne. Ne, tam ne. Už ne, to tam taky ne. Škoda, že bych takhle. Ne, a tam mi chybí ten jeden. No, ale tam bych nemohl jít pak. No. Jo, ale tam bych asi... Když? Jo. Dobře, tady to ukončíme. Vypadá to zajímavé, je to protkání jakýma logickýma výcičkama. Já se ještě podívám, jestli to nahrává. Jo, nahrává. A vypadá to zajímavě. Určitě je tam příběh na té logii a takhle. Vypadá to hodně zajímavé. Doporučuji všem, abyste to zkusil aspoň. Za to nic nedáte a konec konců, jak říkám, je to zdarma. Takže super, trošku logický. Vypadá to fakt zajímavé, já jsem ještě tuhle hru takovou neviděl. Takže zkuste si to. Tak jo, děkuju, že jste mě sledovali, dejte odběr, like, budu rád samozřejmě. No a příště opět se vidíme, tak jo, čau.